jsou ty nejchytřejší roboještěrky. Wow, jsou jako živé. Jsou to Robo Eli. Díky jedinečné high-tech technologii jsou jako živí. Tento robohad se plazí jako opravdový had. Hýbe očima a vyplazuje jazyk. Jsou víc jak živí, jsou to Robo Eli. Robo Eli. A pozor, novinky! Nebezpečně rychlý Robo Eli pavouk a nevyzpytatelný mazlík T-Rex. Robo Eli najdeš v dobrých hračkářstvích.